kořete 20 do 30 cm. A tím Terralandem tu podorniční vrstvu rozeberete, prozdušní se to, ani ty kořeně jdou rovnoměrně do zeme. Jo? Když si vezmete, já jim kolik, je 30 čísel určitě. A vidíte, že by šel ještě dál, že jsme ho utrhli. Přetrhli, takže šel určitě dál. Někde, když se podíváte na některé řepky, zastavíte do jakéhokoliv pola, když to jenom prostě zdiskuju nebo něco, tak ten kořen jde do pravého úhla. Jo. A ty živiny ta řepka potřebuje, je kůžilovité kořen co nejhlobš. Jo. Já vidím, že má i vlastně bohatý kořený vlášení, že má dostatek vzduchu v půdě. Vzduchu prozdušněný je to, vláha se dostane hloubš, cokoliv se prostě v té zemi funguje krásně a prozdušněný je to a jde ta řepka. A na řepka potřebuje nejvíc. A ještě to je poznat na ječmeních, kde je podrytý, tak je to poznat 100%. Měli jsme pole, kde bylo hromada skládka řepy a sousední podnik udělal, jenom zoral to a ječmeny tam prostě zakrslé, žloutlé, špatné a my na tým polu jsme měli na rohu řepu a projelo se to jenom Terralandem, nic se s tím jiného nedělalo na zimu a prostě ten ječmen nepoznáte na tým polu, v kterém rohu byla ta hromada. Jak se to prozdušnilo. Orbu tak hluboko neořete. Nikdy nebudete ani tak orát hluboko, to by z té naftě se nezaplatilo. Jo? A tam, kde jsme měli pole, poznáte to, když prostě se tím Terralandem udělá nějaký pozemek, zaprší, tak okamžitě ta vláha saje. Když to zořu, tak ona je v té vrchní vrstvě, ale stejně to prostě odjede. A s tím Terralandem ani prostě jsme měli zase ty porosty nebo cokoliv, ta vláha se ztratila, zajela do porostu. Ale tak, když je zorany, tak prostě se udělají kaluže na polu a stojí tam jak dlouho, ale prostě máme problematický pola tam ve Věrovanech kolem Moravy, kolem Teho, jsou tam takové horší pola a voda se ztratila. Ani když to zoře, můžete to zorat a prondete, tak potom vytáhnete, jak když jste projeli přes polní cestu. Takových kostičky vyhořete, ten Terraland to vytáhne, tak je to obrovsky utužený. A když vezmete rýč, když zořete, vezmete rýč, tak první rýč vyrijete. Ale druhé nemáte šanci dostat do země. Už je tam tvrdo. Je tvrdo, to je asfalt. To je asfalt a prostě nedostanete se hlubš. A po Terralandu jo? Po Terralandu se dostanete. To je roztrhaný, to je prokypřený. To skválně vyzkoušete kdekoliv, někde, kde bude oračka, vente rýč. První rýč zalijete, co oře. Druhé rýč můžete vážit 200 kg, jak nedostanete do země. Prostě je to utužený, ta vrstva spodně utužená, protože čím dál větší technika je, čím větší výkon, a váha texturů je větší a větší a větší. Na bramborech to je vidět nádherně, že prostě ji zaprší, voda steče do řádku, v řádkách nestojí voda. A když přijde ani přívalové déšť nebo něco, prostě vcucne to do těch řádků a není problém tam. Tak to stávalo, hníly ty zemáky bez problémů. Tady jsme zkoušeli kypro z půdy, ji zatlačíme, kde bylo podrytý Terralandem, je přes 30-35 cm. A na sousedním pozemku, kde jenom ořou, bylo 15 cm v kukuřici. Tak díky Terralandu nám vychází letošní průměr u řepky necelých 5 tun.